Bude se mi stýskat, miláčku. Mě taky. Brzy se mi vrať, lásko. Všímá si řidič chodců na chodníku? Určitě spíš přemýšlí, co udělá auto jedoucí v protisměru. A co se vlastně děje na chodníku? A co v tento moment vnímá a vidí náš zamilovaný páreček? Co vidí žena? Možná kouká tím směrem, ale nevnímá jedoucí auto. Vnímá něco úplně jiného. Bohužel. Žena náhle vykročí k přechodu. Doháje chodec. Nestihnu to, snad zastaví. Sakra, ona nezastaví. Ona mě vůbec nevnímá. Brzdím. Vzdálenost vozidla od místa přechodu je 10 metrů. Při rychlosti auta pouhých 35 km v hodině jeho brzdná dráha činí 6 metrů. Takže zřejmě pohoda, ale... Za jednu sekundu touto rychlostí ujede řidič 10 metrů. A než řidič zareaguje a sešlápne brzdu, tak to sekundu určitě trvá. Je tedy jasné, že strážce nedokáže zabránit. Celkem k zastavení potřebuje 16 metrů. Tento obrázek si bude řidič pamatovat do konce života. A tato noční můra se bude vracet taxikáři. Šlo nehodě zabránit? Velmi snadno. Stačilo, aby žena přestala snít, na přechodu se zastavila a rozhlédla. Nesmíš vstoupit na přechod bezprostředně před blížícím se autem. Musíš ho nechat projet. Zastavení na přechodu, projetí vozidla a rozhlédnutí se zabere maximálně 5 sekund. Stálo to za to. Chodci nejsou nesmrtelní. Ty to zvládneš, CZ.